Tak, dobré ráno. Já se jmenuji Jan Trnka, pro ty z vás, se kterými jsem se neviděl v Dobronicích. Budu pro vás mít pár přednášek v rámci toho buněčného modulu a potom ve druháku ještě ve struktuře a funkci. Nejdřív se chci omluvit, jsem trochu nachlazený, takže možná, jo, když byste neslyšeli vzadu, tak se ozvěte, že neslyšíte, já se pokusím přidat na hlase. Ta dnešní přednáška zapadá docela dobře do kurzu, který jste začali v pondělí, který se jmenuje jak? Energie, výborně, nebo energie pro buňku. A v tomhletom kurzu se budete převážně zabývat konkrétními metabolickými drahami, co se děje s různými metabolickými substráty, jak jsou regulovány a tak dále. Ta dnešní přednáška je podstatně obecnější a budeme se zabývat tedy ne konkrétními ději uvnitř našich buněk, ale bude nás zajímat, co pohání nejenom naše buňky, ale v podstatě celý vesmír. Takže jak je možné, že ve vesmíru se vůbec něco děje? O tom by měla být dnešní přednáška a doufujeme, že se nám to podaří. Tak, nejdřív, abyste se trošku probudili, tak zkusme vymyslet odpověď na otázku, co pohání naše buňky. Zkuste střílet cokoliv, co vám připadá relevantní k téhleté otázce. Co pohání naše buňky? Ano? Energie chemických vazeb, dobře. Co dál vás napadne? Vyrovnávání nějakého energetického gradientu. Vyrovnávání energetického gradientu, dobře. Nenechte se odradit tím, že už tady něco zaznělo. Klidně prostě řekněte něco úplně jiného. Zvyšování entropie svého okolí ve prospěch snižování entropie sama sebe. OK. Já napíšu jenom entropie, protože se k tomu dostaneme. Homeostáza. Dobře. Homeostáza. Homeostáza. Dobře. Snaha přežít. Konkurence. Ještě nějaké nápady, co pohání naše buňky, potažmo celý vesmír? Udržování rovnováhy. Udržování rovnováhy. Dobře. Udržování rovnováhy mezi prostředím a tím organismem. Dobře. Nějaký nápad? Expanze vesmíru. Expanze vesmíru. Odpudivé síly mezi elektrony. Dobře. Elektrony. Přeměny energie. Dobře. Co ještě někoho napadne? Energie obecně, dobře. Energie. Přímo ty naše buňky pohání hlad. Jo. Dobře.
Tak enzymy. Zatím teda moje nejoblíbenější odpověď, kterou jsem dostal, myslím, že to bylo loni, nebo kdy někdo řekl, že láska. To jsem měl. Dobrý. Ale máme tady aspoň hlad, to je taky dobrý, si myslím. Tohle jsou samozřejmě nějaké odpovědi na otázku, co pohání naše buňky nebo náš organismus nebo řekněme vesmír. A jak vidíte, tak každý k tomu má nějaký jiný pohled, ať už úplně abstraktní nebo snaha přežít, že jo, co to je ta snaha přežít, ale je dobrý, že dokážete nad tím přemýšlet a zdá se mi, že rok od roku, nevím z jakého důvodu, jsou jako převážně zajímavější a víc jako k tomu tématu ty odpovědi. A nevím, čím to je, ale možná, že to je jenom prostě náhoda, takže to tak vychází. To slovo, ke kterému jsem se chtěl dostat, a jsem rád, že jsem se k němu dostal, je energie. Že naše buňky nějakým způsobem pohání energie. A k té energii nebo tou energií bych chtěl začít tu dnešní přednášku. Co to ta energie přesně je, jak ji dokážeme měřit nebo popisovat, a jestli je teda opravdu pravda, že naše buňky pohání energie. Tak, co to je energie? Víte někdo, co to je energie? Schopnost těles konat práci. Výborně. Nevím, jestli bych řekl přímo těles, ale řekněme systému. To je přesně ta správná definice energie. Kterou jsem hledal. To znamená, energie je nějaký potenciál daného systému konat práci. Jo? To znamená, nemůže žádný systém, a k tomu se dostaneme, nemůže konat prostě víc práce, než kolik má na to energie. Ale je to jenom potenciál a to je důležité si uvědomit. Co to je práce? Míra přeměny energie. Přeměny z čeho na co? Dobře, přeměna z čeho na co? Z energie na energii. Takže jakýkoliv přesun energie nebo přeměna energie z jedné formy na druhou je práce. Je to něco s nějakým přesunem nebo přeměnou energie určitě, ale... Jeho druhé energie. Přidávám té energie do okolí, mimo ten systém. No, to právě nemusí práce. To je jenom předávání energie pořád. Ale čím se liší? Dobře, já řeknu to druhé slovo, aby jsme viděli, co hledám, který rozdíl hledám. A to druhé je teplo. Co je teplo? Jo, jenom když tak vždycky zvedněte ruku, protože já jenom nevidím, kdo to říká. Jo, super. Takže co to je? Pohyb částic nebo něco? Zrychlený pohyb částic. Zrychlený pohyb částic. A co je zpomalený pohyb částic? To je chlad. Dobře, první důležitá věc. Teplo není žádná forma energie. Není to dokonce ani žádný pohyb částic. Jo, to je teplota. Ne teplo. Teplo je způsob předávání energie. Stejně tak, jako práce je způsob předávání energie. A teď se dostáváme k tomu problému, jaký je rozdíl mezi teplem a prací. Oboje je předávání energie z jednoho systému na druhý. Nebo z jedné části systému na druhý. A jaký je mezi nimi rozdíl? Ta práce je uspořádané. Výborně. Práce je uspořádané předávání energie. Jo? Ať už mechanické, například, že popoženeme nějakou lokomotivu nebo posuneme závaží směrem nahoru nebo něco takového, ale je to uspořádané. Na rozdíl od tepla, které je neuspořádané předávání energie. Jo? Velmi významný rozdíl. Oboje jsou to jenom typy předávání energie. Není to nějaký druh energie, jakože máme systém a v něm je uloženo tolik a tolik tepla a tolik práce. Ne, nic takového neexistuje. Jo? Práce a teplo jsou jenom způsoby předávání energie z jednoho systému na druhý. Jo, důležitá věc. Tak, já tady pořád mluvím o té energii, už jsme si ji nějak definovali jako potenciál ke konání práce.
Řekli jsme si, co je teplo, co je práce. Takže si můžeme definovat, a spousta z vás už to asi viděla, veličinu, která se jmenuje vnitřní energie. Označuje se U. A jakákoliv změna vnitřní energie daného systému. Ještě co myslím s systémem? Zkusil by někdo, jestli teda vůbec vám to dává nějaký smysl, co je to systém? Jenom vždycky zvedněte, já, jo, ano? Nějaký funkční celek. Nějaký funkční celek. Ano, v podstatě to je jakákoliv část vesmíru, kterou já si vyberu, která mě zajímá. Jo? Může to být buňka, může to být srdce, může to být celé město, může to být planeta, solární systém, může to být atom. Jo? Prostě nějaká část vesmíru, kterou já si vezmu a řeknu, tohle to mě zajímá, tak tomu budu říkat systém. A proč to nazývám systém? Protože ta druhá část, která zbyde, se jmenuje okolí. Jo? Já vím, že to zní triviálně, ale pro spoustu těch úvah o práci, energii a tak dál, je právě důležité si vždycky rozdělit, co je systém, který nás zajímá, a co je jeho okolí. Samozřejmě ten ultimátní systém je celý vesmír, který možná má okolí, možná nemá, to nevíme. Tak, dobře, takže systém. Vnitřní energie daného systému je prostě součet všech potenciálních a kinetických energií všech těch součástí toho systému. Můžeme mluvit o nějakých atomech nebo molekulách, elementárních částicích, ale samozřejmě můžeme to brát na jakékoliv úrovni. Prostě součet všech potenciálně kinetických energií daného systému, když dáme dohromady, tak dostaneme vnitřní energii. Tu vnitřní energii jakéhokoliv systému nemůžeme změřit. Prostě k té hladině vnitřní energie, to množství vnitřní energie, se nemáme jak dostat. Ale co můžeme měřit a co můžeme sledovat, jsou změny vnitřní energie. Tak. Čím se může teda změnit vnitřní energie nějakého systému? Jak ji můžeme změnit? Jak ji můžeme snížit nebo zvýšit? Tak, předáním tepla je jedna možnost. A předáním práce, nebo konáním práce. Výborně. To jsou jediné dva způsoby, jak můžeme změnit vnitřní energii daného systému. Takže buď tomu systému můžeme dodat teplo, anebo můžeme dodat práci. Tak a protože jsme si řekli, že teplo a práce jsou jenom nějaké různé způsoby předávání energie, tak i když to tak nebude vypadat, tak tahle ta rovnice je formulací prvního termodynamického zákona. První termodynamický zákon, nebo první zákon termodynamiky, je velmi jednoduchý zákon, který jenom říká, že energie je vždycky konzervována, je vždycky zachovávána. Ani se netvoří, ani nemizí. Je to zákon zachování energie. Takhle je vyjádřen matematicky, protože nám říká, že jediný způsob, jak můžeme změnit vnitřní energii nějakého systému je, že buď mu dodáme tu energii, anebo ji vezmeme tu energii. Není možné tu energii od někud vytvořit. Jo? Zní to triviálně, většina z vás o tom slyšela, ale je to jeden z naprosto zásadních zákonů vesmíru. Zákon zachování energie. Máte k tomu někdo nějaký dotaz? Myslím, že to je asi jasné. Jo? Zákon zachování energie. Velmi důležitá věc. Takže tohle je matematický výraz. Bude docela dobré, když si ho zapamatujete a když si prostě v hlavě budete pamatovat, že se nějakým způsobem takhle popisuje. Já teďka se jenom na chvilku dotknu terminologie. Velmi často uvidíte v učebnicích, uslyšíte na přednáškách, nebo si to budete myslet v hlavě, že například hydrolýza ATP nebo nějaká chemická reakce produkuje energii. Všichni to budou říkat, je to napsáno v učebnicích, ale, a to chci teď na to upozornit, je to nesmysl. Žádnou energii neprodukuje, žádná chemická reakce, nic ve vesmíru neprodukuje energii. OK? Jenom ji předává z jedné formy na druhou nebo z jednoho systému na druhý. To je jediné, co se v celém vesmíru podle prvního termodynamického zákona může dít. Takže žádná energie není produkována ani spotřebovávána. I když se to tak někdy říká. Jo? Tohle, když si zapamatujete, když tohle bude jedna ze tří věcí, kterou si zapamatujete tady dneska z té přednášky, jak to bude skvělý. Jo? Ale, jak říkám, budete se s tím setkávat prostě všude, tak to bohužel je, protože jazyk je prostě nepředvídatelný a žádná energie se neprodukuje, pouze se předává nebo přeměňuje z jedné formy na druhou. Velmi důležitá věc. A ani třeba černý díře, že se nemůže ztratit. Bude nějaký problém s tím?
No, to jsou, kupodivu, jako energie se tam určitě zachovává. Jo, to, co je tam otázka, jestli entropie se zachovává, co se přesně děje s entropií. Jo, ale já nejsem fyzik, takže nechci zacházet do detailů. Nicméně, tohle to je zákon, který, malý moment, který všichni nebo ve fyzice prostě platí. Ale co bych chtěl říct, je to zákon, který je empirický. Viděl někdo, co znamená, že to je empirický zákon? Na základě zkušenosti. To znamená, je to něco, co jsme v té přírodě vypozorovali. Takže je samozřejmě teoreticky možné, že najdeme kus vesmíru, kde to prostě platit nebude. Jo? Není to příliš pravděpodobné, ale prostě může se to stát. Jo? Takže je to teoreticky možné. Nicméně je to jeden z nejuznávanějších, nebo jak by se to dalo říct, fyzikálních zákonů. Zákon zachování energie. Tak, tam byl dotaz nebo připomínka. Ano, samozřejmě. Když se potom dostaneme do relativistické fyziky, tak tam existuje ekvivalence hmoty a energie. Takže potom ten první termodynamický zákon by byl přeformulován ve smyslu, že hmota a energie jsou zachovávány. Jo? Respektive ta celková suma energie z hmoty a z energie je zachovávána. Nebo že hmota je totéž co energie, jak to chcete přeformulovat. Nicméně ten zákon pořád platí, jo? Ale je pravda, že hmota se může přeměňovat na energie. To je pravda. Tak. Tohle je první termodynamický zákon. Velmi důležitá věc, zapamatujte si ho. Tak, pojďme se podívat kousek dál do té termodynamiky. Já jsem to neřekl na začátku, ale celá ta oblast fyziky, o které dneska mluvíme, se jmenuje termodynamika. To znamená nějaká věda, která zkoumá pohyb tepla původně. Ale jak jsme si už řekli, tak to není jenom o teple, ale je to taky o práci. A když se posuneme dál do té termodynamiky, tak zjistíme, že měření změn, i když jsem řekl, že nemůžeme nikdy měřit celkovou vnitřní energii a můžeme sledovat její změny, tak za určitých okolností nebo za většiny laboratorních okolností měření změn vnitřní energie je docela komplikované. Takže chytří termodynamici si vymysleli trošku pozměněné veličiny, které se měří snáze. V té laboratoři, když prostě děláme nějakou tu chemickou reakci a chceme vědět, jak se přitom mění nějaký stav toho systému, tak vymysleli trošku jiné veličiny. A jedna z nich, o které už jste možná slyšeli, se jmenuje entalpie. Entalpie. Tak, teď to bude trošku abstraktní, ale potřebuji o tom mluvit, protože se k tomu potom dostanu ke konci té přednášky. Entalpie je definována jako vnitřní energie plus součin tlaku a objemu toho daného systému. Naprosto abstraktní definice, která neznamená na první pohled vůbec nic. Proč je ta entalpie ale tak často používána a proč je zajímavá? Zajímavá je v tom, že změna entalpie při konstantním tlaku, musíme dát do závorky, se rovná teplu přijatému tou soustavou. A za chvilku řeknu, proč je to důležitý. Jo? Takže entalpie je definována nějakým takovýmhle výrazem. Je to prostě, jsou to jenom matematické nějaké čachry. Ale to, co je zajímavé co je důležité pro chemii a biochemii obecně je, že změna entalpie za konstantního tlaku, to znamená, když my děláme nějakou reakci v kádince, probíhá nám nějaká reakce, tak kolem, víte, probíhá reakce, tak kolem náš atmosférický tlak můžeme považovat za konstantní, ta soustava, ten náš systém, ta naše kádinka je otevřená do ovzduší, to znamená, je vystavená tomu konstantnímu atmosférickému tlaku. Takže to, co je důležité, je tady změna entalpie se rovná teplu přijatému tou soustavou. A to teplo dokážeme měřit velmi snadno. Jak měříme teplo? Tak, v kalorimetru, dobře, ale jak ho změříme? Teploměrem. A teploměrem měříme teplo nebo teplotu? Tak rozdíl dvou teplot.
Dobře, rozdíl teplot, plus tam máme nějakou teplnou kapacitu, ze které spočítáme, teda nebudu zacházet do teplných kapacit, i když asi taky už jste to o tom slyšeli, ale je to tak, měříme teda teplotu té soustavy a potom z ní můžeme spočítat, kolik tepla bylo předáno z jedné soustavy do druhé. Jo, tak měříme teplo, ale přímo teplo měřit neumíme, měříme jenom změny teploty. Mimochodem, ty z vás, které by zajímala termodynamika velmi dohloubky, tak před tím prvním termodynamickým zákonem ještě existuje taky nultý termodynamický zákon a ten definuje to, co je teplota. Dneska do toho nebudu zacházet, ale je to velice zajímavá věc, protože teplota vypadá na první pohled jako úplně super jednoduchá záležitost, ale přitom je možná složitější než všechny ty ostatní veličiny, o kterých se tady budeme mluvit. Tak jenom pro ty z vás, které by to zajímalo. Tak, čili tohle je důležitá věc. Změna entalpie se rovná teplu přijatému tou soustavou. Takže, jaké bude znamínko toho tepla, když se bude uvolňovat z té soustavy ven? Bude záporné. Jo? Takže entalpie u exotermických reakcí. Zvedněte ruku, jestli jste slyšeli o exotermických reakcích. Výborně. Tak, u exotermických reakcí ta entalpie bude mít záporné znamenko, protože teplo se, nebo respektive to teplo, které ta soustava přijala, je záporné. To znamená, soustava vydala to teplo. Zvedněte ruku, jestli vám dává smysl tady to s těma znamínkama, jakže když něco jde do soustavy, tak je kladné a když jde ven ze soustavy, tak je záporné. Vypadá to docela dobře. Super. Jo? Protože někdy se mi stává, že se v tom začnou studenti ztrácet, jako teda proč je to najednou záporné, co znamená jako záporná práce. Jo? Záporná práce znamená práce, kterou ta soustava vykonala. Jo? Je to jenom matematika. Tak. Výborně. Takže jsme si definovali nějaké základní, definovali jsme si první termodynamický zákon a řekli jsme si něco málo o entalpii, že se rovná teplu přijatému danou soustavou při konstantním tlaku. Důležitá věc. Tak, tohleto je zhruba všechno, co já chci říct k prvnímu termodynamickému zákonu a ke konceptu energie. Ale teď nás teda zajímá znova ta odpověď na otázku, co teda ty buňky pohání, co vůbec způsobuje, že se energie přenáší z jedné soustavy na druhou. Čím to je? Čím to je, že přejde nějaká energie z jedné soustavy na druhou? Tak, teď si uděláme takový příklad. Abychom viděli, jestli intuitivně to budeme vědět. Tak, představte si, že máte dva bloky hliníku, dva kvádříky hliníku, které jsou stejně velké, takže mají třeba 10 cm x 10 cm. Jo? Ten horní z nich má teplotu 25 stupňů Celsia a ten druhý má 0 stupňů Celsia. Co se stane? Vyrovnají se teploty a zvýší se entropie. Vyrovnají se teploty, entropie bych zatím ještě nechal stranou, protože nevíme, co to je. Vyrovnají se teploty. Jak se ty teploty vyrovnají? Dobře, takže vždycky to jde z teplejšího na studenější. Proč? A teda co tam jde? Ještě moment, co tam jde? Dobře. To teplo se předává. Jo? Teplo se předává, nebo energie se předává. Dobře, takže teplo se předává, nebo energie se předává ve formě tepla, přesně řečeno. Z toho teplejšího na studenější. Ta otázka je, proč? Proč teče vždycky z... Protože ty teplejší se mnohem víc pohybují, ty atomy, a tudíž naráží do těch, co se tím nepohybují, tudíž se předávají to teplo. A ty, co se pohybují pomalej, tak ty nenaráží na ty, co se pohybují rychle? Takže je to o tom, co má víc energie. To znamená, když má něco víc energie, jak to předá na soustavu, která má méně energie. V případě toho atomu třeba. No, tak ono potom stouzá. Takže souhlasíte s tím, že tam, kde je víc energie, tak ta energie poteče na místo, kde je méně energie. Zvedněte ruku, kdo s tím souhlasíte. OK, skoro všichni. Dobře, tak. Který blok má tady víc energie? Když mluvíme o té definici vnitřní energie, který blok má víc energie v tomto případě? Jo, takže tenhle, když bude U1 a tady U2, tak U1 je větší než U2. Jo, na tom se asi shodneme.
Jo? Takže teď to vypadá, že energie vždycky teče ze soustavy s vyšší energií na nižší energii. Tak, teď si představme trošku jinou situaci. Máme zase dva aluminiové bloky. Jeden z nich má 10 cm x 10 cm. A ten druhý má 1 km x 1 km. Jo? Fakt masivní blok alumínia. Tak, jeden má, ten horní má pořád 25 stupňů, ten malinký bloček, ten velký má pořád 0 stupňů. Který z nich má větší vnitřní energii? Co myslíte? Tak kdo si myslí, že ten dolní má větší vnitřní energii? OK, zhruba půlka. Takže předpokládám, že druhá půlka si myslí, buď že ten horní má větší vnitřní energii, anebo nemají názor. Tak, já to schválně jsem udělal ten blok kilometrový, protože nechci přesně počítat, kolik by to asi byl ten rozdíl, ale je velmi pravděpodobné, že ten dolní blok má výrazně větší vnitřní energii. Je pravda, že průměrná energie toho jednoho atomu hliníku, který tam je, bude menší, ale protože je jich tam strašlivě mockrát víc, tak ta celková vnitřní energie toho celého bloku bude větší než toho horního. Co se stane v tomhletom případě? Co se stane, když položíte bloček, který má 25 stupňů, na obrovský mega aluminiový blok, který má 0 stupňů? A odkud kam poteče to, ta energie? Přesně tak. Takže to jsem tady chtěl ukázat. Samozřejmě my to všichni intuitivně víme, že zase energie poteče jako teplo do toho chladnějšího, ale nezávisí to na energii té soustavy. Na té to nezávisí, protože ta soustava, na kterou ta energie teče, má vyšší energii. Jo? Takže to je první věc a velmi často mají všichni možní lidi tuhletu představu, že když je někde víc energie, tak ta energie bude mít tendenci téct někam, kde je méně energie. Tohle prostě neplatí. Jo? A doufám, že tohle to ilustruje docela dobře ten příklad, proč to neplatí. Tak a ta otázka teda pořád trvá. Čím to je, že to teplo nebo ta energie v formě tepla poteče z toho teplejšího na studenější, nezávisle na tom, kolik energie ta soustava obsahuje? Jakoby je tam vyšší koncentrace té energie, oba popisání. Je tam vyšší koncentrace té energie. Bych teďka musel vymyslet ten příklad, kde by to třeba bylo taky tak. No. Vždycky se to snaží dostat do stavu s nejnižší energií. A jak to udělá? To se té energie nějak spaví? Nebo? Takže ta suma energie je pořád stejná, že? Podle prvního termodynamického zákona. Takže kam zmizí ta energie, aby se to dostalo do té nižší energie? Nejnižší možná energie pro všechny tělesa. Já pořád si jenom říkám, teda, když se tam bude snižovat ta energie, tak musí někam utíct, že jo? Nemůže zmizet. Jako pohybujete se v podstatě všichni kolem... No prostě třeba, nevím, v krabici 10 těles o různý teplotě, izolované teplotě, ano. Tak myslím tím to, že by se ty teploty... Vyrovnaly. Určitě. Ale moje otázka je, proč se ty teploty vyrovnají. Jo? To je samozřejmě pravda a zase všichni to intuitivně víme. Ano? Dobře, tak představme si, že by prostě... není to tak, jo, ale rozumím té, prostě představme si, že by ten malinký blok byl v kontaktu pomocí nějaké pasty nebo něčeho s celým tím blokem. Jo? Jako tímhle to není. Jo? Ale rozumím té námice, je docela dobrá. S tou jsem nepočítal. Ano? Proč má tu snahu? Tak, přesně tak. A už vás nebudu dál trápit. To, co nám říká, jestli energie třeba ve formě tepla nebo jinou formou poteče z jedné soustavy na druhou,
je celková změna entropie. To je to, co to určuje. Nejsou to žádné energie, nejsou to rychlosti částic, teda svým způsobem to jsou rychlosti částic, ale neúplně. Jde o to, že se tam mění entropie. A teďka si řekneme něco, co to je vlastně ta entropie. Trošku zabrousím do historie, protože je to termín, který se vyvíjel historicky a my už samozřejmě všichni tady víme o nějakých atomech a částicích, ale když se vyvíjel pojem entropie, tak nikdo nemluvil o žádných atomech a částicích, to vůbec nebylo na pořadu dne, ale ten výzkum nebo termodynamika jako taková v podstatě vznikla z důvodů inženýrských a to je při zkoumání účinnosti parního stroje. Že parní stroj v 19. století byl vlastně první významnou technologií, která dokázala přetvářet chemickou energii na mechanickou energii. A to, co naprosto utilitárně zajímalo ty inženýry, je, jak udělat takový parní stroj, který by měl co nejvyšší účinnost. To znamená, aby se spálením daného množství uhlí předalo co nejvíc práce. Jo? To bylo to, co je zajímalo. Pardon. První člověk, který se tím opravdu matematicky zabýval, byl francouzský fyzik nebo inženýr Sadi Carnot. A ten vytvořil takzvaný Carnotův cyklus, to znamená abstrahovanou představu o tom, jak funguje parní stroj. A víte všichni, jak funguje parní stroj? Dokážete si to představit? Dokázal by to někdo popsat obecně, co se děje v parním stroji? Nebo z čeho to skládá? No. Jasně. Takže ten základní princip je, že předáme nějaké soustavě teplo, ta soustava koná práci díky tomu teplu, které přijala. Jo, to je ta obecná představa. Jak uvidíme za chvilku, tak je to trošku složitější. Ten Sadi Carnot teda abstrahoval parní stroj do takovéhohle tvaru. Čili máme nějaký rezervoár s vysokou teplotou. To je například ten hořící uhlí nebo něco takového. Takže tady bude nějaký rezervoár, který má vyšší teplotu. Ten teda předává teplo, nějaké množství tepla, předá tomu třeba pístu nebo čemukoliv jinému. A ten píst koná práci. Tak, potud je to tak, jak jste to popsal, jak asi většina lidí si představuje parní stroj. Vtip je v tom, že takovýhle parní stroj nemůže fungovat. Věděl by někdo, proč nemůže fungovat? Co tam chybí? No, kdokoliv, řekněte. No? Co to? Ztráty čeho? Energie, jako že ta energie se nikdy není úplně dokonalé, všetka na tu práci, ale určitě tam nějaké ztráty. Výborně. Aby tenhle ten stroj fungoval, tak my musíme předat teplo do chladnějšího zásobníku. O teplotě T2. Tohle je zase empirické pozorování a i u toho parního stroje, tak jak tady byl popsán, co je tím zásobníkem T2 u toho klasického stroje, že se topí pod kotlem, pára jde do pístu a píst se pohybuje? Chladič. Buď je tam chladič, anebo je to prostě atmosféra kolem, která dokáže ten píst dostatečně ochladit. Jo? Samozřejmě v těch strojích, které reálně existují, už jsou chladiče a za chvilku se dostaneme k tomu, proč tam jsou ty chladiče. Ale teoreticky by to mohla být prostě atmosféra kolem. Ale tohleto je naprosto zásadní část parního stroje. Tím se dostaneme za chvilku k tomu, co je vlastně ta entropie. Tak, první věc, které si ten Sadi Carnot při jeho analýze abstraktní všiml, nebudu zacházet do toho jak, že ta účinnost toho parního stroje závisí pouze na rozdílu teplot mezi těma dvěma zásobníky. Čili v té době, Sadi Carnot to popsal někdy v roce 1824 nebo tak nějak, v té době se inženýři snažili
zvýšit tlak páry nebo zvýšit tlak toho média, změnit to médium, které je v tom pístu, různé takovéhle věci, a tím se snažili zvýšit účinnost toho parního stroje. Nicméně on dokázal matematicky, že jediná věc, na které to záleží, je rozdíl těch teplot. Že čím větší je rozdíl těch teplot, tím účinnější stroj je. Na ničem jiném to nezávisí. Takže tohle byla první důležitá věc, kterou si někdo všiml. Potom o pár desítek let později Rudolf Clausius se zabýval znova parním strojem a zabýval se taky tím, co dělal Sadi Carnot. A ten si všiml toho, co už tady zaznělo, že a říkali jsme si, že to je nezbytná věc, že prostě část toho tepla, které se předává z toho teplejšího zásobníku, se nepřemění na práci, ale musí být předána na ten chladnější zásobník. V podstatě část toho tepla musí vždycky být prostě, je to odpadní teplo, jo? Musí jít pryč. A on nad tím přemýšlel a všiml si zase v té abstraktní analýze matematické, že celková suma tepla předaného při dané teplotě, to znamená v tomhletom případě by to bylo Q1 děleno T1, Q2 děleno T2. Jo? Že celková suma všeho tepla předaného v rámci cyklického procesu, to je docela důležitá věc, protože ten parní stroj nemůže fungovat jenom jednou. Ten píst nemůže fungovat, nebo může, ale pak je to zbytečný stroj. Jo? Takže to je to docela důležitá věc pro tu fyziku zatím, že se musí jednat o cyklický děj. To znamená, ten parní stroj musí na konci toho cyklu se vrátit do původního stavu. To je docela důležitá věc. Jo? Teďka přemýšlím, jestli vám mám ukázat nějaký příklad, proč je to důležité, protože my si dokážeme totiž představit stroj, který vůbec nepotřebuje žádný zásobník. Představte si, že máte váleček s pístem, jo? A dáte k němu svíčku. Jo? On se zahřeje vevnitř a ten píst se vysune, takže vykoná nějakou práci. A nepotřebuje vůbec žádný chladnější zásobník. Dává to smysl? Ale to není cyklický Carnotův stroj. To není žádný stroj, který bychom mohli opakovaně použít. Takže pro válec s pístem, který jenom zahřejeme svíčkou, tohle to všechno, co říkám, neplatí. Tohle platí pro cyklicky opakující se, prostě pro stroje, který se vrátí vždycky na začátek do toho svého původního stavu. Jo, to je důležitá věc. Tak, ano. To může být třeba atmosféra. Ale v tomhletom případě ta atmosféra není vůbec potřeba. Jo? Já bohužel nemám úplně čas zajít do toho detailu, jo? Ale to, když zahřeju tu svíčku, to když zahřeju ten válec s tou svíčkou, tak on klidně, kromě toho, co dělám tou svíčkou, může být úplně izolovaný a ten píst se stejně vysune. Jo? Tam není potřeba, aby se ochladil. Ale pokud chci, aby se ten píst vysunoval pořád, když přidám tu svíčku, oddělám svíčku, přidám svíčku, oddělám svíčku, tak pak musím mít způsob, jak zase ochladit ten válec zpátky. Jo? Takže jde tady o nějaké cyklické procesy. Nicméně, abych se dostal k tomu, na co přišel Clausius, že v ideálním případě ta suma toho Q děleno T se rovná nula. Čili ten součet těch tepel předaných, dělených termodynamickou teplotou, v ideálním případě, a já hned řeknu, co to znamená ten ideální případ, se musí rovnat nula. Ideální případ je takzvaná reverzibilní děje. Věděl by někdo, co ve smyslu termodynamickém znamená reverzibilní děj? Ano, je to vratný děj, ale v jakém smyslu je vratný? Protože že jo, já když vezmu tuhle tu židli a dám ji na stůl, tak je to vratný děj, protože ji můžu dát zase zpátky ze stolu. Ale to není vratnost v termodynamickém slova smyslu. Termodynamicky tohle by byl nevratný děj. Vratný děj v termodynamice a ve fyzice a v chemii má velmi přesnou definici a ta definice je taková, že děj, který je vratný, musí být vratný nekonečně malou změnou podmínek kolem toho systému. Takže představte si, že máte nějaký válec s pístem a vy změníte tlak okolo toho, ten válec má stejný tlak jako okolí. Jo?
Vy změníte tlak toho okolí, o nekonečně malinko, třeba snížíte ten tlak, o nekonečně malou část. Jo? Co se stane s tím pístem? Ještě jednou, máme válec, tam je píst. Ve válci je stejný tlak jako v okolí. Nic se neděje. Jo? Jsou v mechanické rovnováze, nic se neděje. A teďka ten tlak okolí snížíme o nekonečně malinkou částečku. Co se stane? Vysune se. Tak, teďka ten tlak, a zase jsou v rovnováze, že jo? Ty dva. No? Tak, teďka ten tlak toho okolí nekonečně malinko zase zvýšíme. Co se stane? Zase se zasune. Nicméně, když ten tlak já nezvýším o nekonečně malinkou část, tak tohle to nenastane. A nevím, jestli vám čas úplně vysvětlit, proč to nenastane. Nenastane to proto, že při tom vysunování a zasunování v podstatě, představte si, že před sebou tlačí ten píst, když je to více než jenom o nekonečně málo, tak ten píst před sebou tlačí ten plyn a před tím pístem ten plyn bude mít větší tlak než všude jinde kolem. Dobře, nechme to u toho. Nechme to u toho, že reverzibilní děj je prostě nějaký ideální děj, který v reálu prostě nejde v žádném případě udělat. Proč je důležitý tenhle ten výraz? Protože umožnil Clausiovi definovat novou veličinu a tou veličinou je entropie. Entropie teda klasicky je definována tak, že je to poměr tepla děleného termodynamickou teplotou. Co je to termodynamická teplota? Přesně tak, to je teplota v kelvinech, to znamená měřená od absolutní nuly. To je docela důležité, protože když tady budete dodávat stupně Celsia, tak vám to nebude vycházet. Tak, protože vidím, že už toho máte docela dost, tak si dáme 5minutovou přestávku a budeme pokračovat potom s entropií. Pravdu 5 minut jenom, jo? Tak, v té první části přednášky jsme nejdřív mluvili o energii, o množství energie, jak se měří, jak můžeme zjišťovat změny té vnitřní energie v soustavě, že je energie zachovávána, že se neprodukuje ani nemizí. A potom jsme začali mluvit o téhle nové veličině, která se jmenuje entropie. A řekli jsme si, že ten koncept entropie vzešel ze zkoumání parního stroje, účinnosti parního stroje a jak udělat prostě parní stroje, jak můžou nejlíp fungovat parní stroje. Došli jsme teda k tomu, že Rudolf Clausius definoval novou veličinu, která se jmenuje entropie a řekl, že v tom ideálním parním stroji, který je reverzibilní, to znamená, že se mění jenom po nekonečně malinkých kouscích změny vždycky, tak ta celková změna entropie v tom daném cyklu je nula. Jo? Na to přišel. To, co je ale mnohem důležitější pro naše další diskusi je, že v případě, že ten stroj není ten ideální matematický stroj, který nejde se stroji, to znamená, který je dokonale reverzibilní a pohybuje se jenom po nekonečně malých kouscích, pokud je to normální stroj, tak jak ho známe, tak ta změna entropie v tom daném cyklu, teďka vás to asi všechny zmate, musí být menší než nula. A než si tohle si nepište, protože vás to bude mást potom dál. Co tohle znamená? To znamená, že v průběhu toho cyklu pracujícího parního stroje musí být vyprodukováno víc entropie, než kolik je přidáno, kolik je dáno do toho stroje. Jo? Protože tahle ta entropie, a to je ten důvod, proč chci, abyste si to nepsali, protože vás to zmate. Tahle ta entropie, o které mluvíme, je entropie toho stroje. Nebo respektive entropie, kterou přidáme tomu stroji. Za chvilku možná to bude jasnější. Jo? Takže máme parní stroj, máme ten samotný píst, který dělá práci a my mu dodáváme nějakou entropii a on nějakou entropii vydává do svého okolí. Stejně tak jako s tím teplem. Jo? Ono je to taky spojený dohromady. Jo? Ještě jednou, máme stroj, tomu dodáváme nějakou entropii a on vydává nějakou entropii. Co tohle to říká, je, že ten stroj vždycky musí, pokud není teda reverzibilní, musí vydat víc entropie, než kolik mu přidáme. Jo?
V jakýmkoliv cyklickým ději, který není reverzibilní, se vyprodukuje víc entropie, než kterou do toho dáme. Tak, zvedněte ruku, jestli tomuhle rozumíte. Dobře, ještě to asi úplně není. Takže ještě jednou. Tenhle ten výraz, na který přišel Clausius, se týká entropie, nebo respektive tepla děleného teplotou, který dodáme tomu stroji. A on řekl, že v ideálním reverzibilním případě to, co tomu stroji dodáme a to, co z něho vypadne, se musí rovnat v tom ideálním případě. Ale v tom neideálním případě, v tom reálném případě nereverzibilního stroje, musí ta vydaná entropie být vždycky větší než ta, kterou jsme tomu dodali. To je právě jeden ze zákonů přírody a za chvilku se dostaneme k tomu, že to je druhý termodynamický zákon. Znova empirický zákon, který je prostě vypozorovaný a je to prostě tak. Jo? Ale přišel na to právě Clausius na základě Sadi Carnot prostě analýzou toho ideálního parního stroje a zjistil, že prostě to nemůže být jinak. Že prostě takhle to v přírodě funguje. Jo? Takže ještě jednou, ta entropie, kterou ten stroj vydá, musí být vždycky větší, za předpokladu, že není reverzibilní, než ta, kterou tam dodáme. Tak. A odtud už je jenom malý kousek k formulaci právě druhého termodynamického zákona, který existují různé formulace, ale já řeknu teďka tu úplně první, a to je, že entropie celého vesmíru, respektive entropie izolovaného systému, ale představme si celý vesmír jako ten izolovaný systém, se musí v případě, že tam jsou nereverzibilní děje, se musí zvyšovat. Takže druhý termodynamický zákon. Vypadá nějak takto. Celková entropie daného systému, potažmo celého vesmíru, pokud budeme teda přijímat, že je izolovaným systémem, což nevíme, ale řekněme, je v ideálních případech reverzibilního děje se rovná nule, ale to, jak jsme si řekli, tak reverzibilní děje prakticky neexistují, to je jenom nějaká matematická fikce. Takže reálně se ta celková entropie musí zvyšovat. Tak a když se dostaneme teda zpátky o půl hodiny nebo jak dlouho, když jsme se bavili, čím to teda je, a já vím, že už to tady zaznělo, čím to teda je, že ta energie jde z jedné soustavy na druhou, tak je to tím, že jde po směru zvyšující se entropie. Takže to, co reálně pohání naše buňky, naše tělo, náš vesmír, prostě všechno, co je kolem nás, nejsou rozdíly energie. Ty rozdíly energie nám jenom říkají, rozdíly vnitřní energie, řekněme, nám jenom říkají ten potenciál. To znamená, říkají, kolik té energie se může přesunout z jednoho místa na druhou. To nám říkají rozdíly energie. Ale kterým směrem se ta energie posune, to nám říkají změny entropie. Takže veškeré předávání energie v jakékoliv formě vždycky postupuje tak, aby celková entropie celého vesmíru se zvyšovala. A to je druhý termodynamický zákon. Ty klasické formulace od Clausia a prostě z 19. století, ty klasické formulace termodynamického zákonu druhého termodynamického zákonu nezněly takhle, ale týkaly se právě parního stroje. A jedna z těch formulací je, že nelze sestrojit cyklicky pracující tepelný stroj, čili parní stroj třeba, který by neměl ten chladnější zásobník. Prostě to nelze právě kvůli druhému termodynamickému zákonu, protože pak by nám tam nevycházely ty změny entropie. Takže to, co nelze udělat, je, protože že jo, tepla a energie je všude spousta. Například celý oceán obsahuje spoustu tepla. Jo? On sice průměrná teplota oceánu, já nevím, 5 stupňů nebo něco takového, ale protože to množství vody je tak obrovské, že samozřejmě ty zásoby tepla jsou úplně neuvěřitelné. Ale my nemůžeme tohleto teplo vlastně si jenom jako vzít a pohánět s ním třeba loď. To prostě nejde. My bychom vždycky potřebovali, podle druhého termodynamického zákona, bychom potřebovali nějaký zásobník, který je chladnější než ten oceán, na který bychom to teplo předávali. Dává tohle smysl? Jo, to je jenom klasická formulace toho druhého termodynamického zákona. Myslím si, že možná srozumitelnější je to zvyšování entropie, když entropie je taková možná trochu obskurní hodnota. Jo, tak co to teda vlastně ta entropie, abyste si to dokázali představit? Vnitřní energie měří kvantitu energie. Kolik tam té energie je v tom daném systému?
Entropie se dá představit jako, že měří kvalitu té energie. Tady předtím zaznívalo, když jsme se bavili o tom, proč teda teče to teplo z toho malého do toho velkého, a někdo řekl, že to je koncentrace té energie. Jo? Tak koncentrace energie to úplně není, ale je to v podstatě ta kvalita té energie. To znamená, jak moc nebo jak málo je ta energie rozptýlená mezi různými stavy toho systému. Jo? Aniž bych zacházel do detailů, tak na konci 19. století, ke konci 19. století fyzik Boltzmann vytvořil vlastně statistickou termodynamiku, to znamená, začal se zabývat ne parními stroji, ale začal se zabývat právě těmi atomy a molekulami, jak se tam pohybují. A ten vytvořil vlastně alternativní definici entropie, která není definována pomocí tepla předávaného, ale je definována právě neuspořádaností částic, to znamená možností stavů, v jakých se ty částice pohybují. Nebudu zacházet víc do detailů, ale takhle si to nějak můžete představit. Čili zatímco vnitřní energie měří množství energie, entropie měří kvalitu energie. Čím nižší je entropie, tím je vlastně ta energie kvalitnější a může konat víc práce. Tak. Zvedněte ruku, jestli ještě stíháte. Dobrý, skvělý. Tak, pojďme si teďka říct, ta entropie je velmi obecný, nějaký obecný termín, který nám říká, teda, nebo respektive druhý termodynamický zákon nám říká něco o tom, jaké děje se budou spontánně dít. Jsou to teda ty, které vedou ke zvyšování entropie celého vesmíru. No jo, ale problém je, jak my změříme entropii celého vesmíru, nebo respektive změny entropie celého vesmíru. To je docela dost velký problém. To znamená, že my v chemii, když bychom chtěli zjistit, jestli nějaká chemická reakce bude spontánně probíhat tím směrem nebo tím směrem, tak bychom museli vlastně přitom měřit entropii celého vesmíru. Což jako není úplně asi jednoduché, že? Nicméně zase ti chytří termodynamici vymysleli, jak můžeme změřit změny entropie celého vesmíru jenom tím, že budeme měřit změny toho našeho systému, který nás zajímá. To znamená třeba té kádinky, ve které probíhá nějaká reakce. Já vám za chvilku ukážu, jak to funguje. Jo, takže rozumíte tomu. My bychom potřebovali vědět, jak změřit změny entropie celého vesmíru. Nemůžeme si vzít celý vesmír a podívat se na něho zvenku. Takže prostě ti termodynamici, jak jsou chytří, tak vymysleli způsob, jak měřit změny entropie celého vesmíru jenom tím, že se podíváme do té naší kádinky. Jak to udělali? Vymysleli veličinu, která se jmenuje Gibbsova energie. Gibbsova energie. Oni teda nejdřív vymysleli veličinu, která se jmenuje Helmholtzová energie, ale protože o té se většinou moc nemluví, tak já ji vynechám, ale historicky je docela důležitá k tomu, jak vznikla Gibbsova energie. Ale nechám ji stranou, protože si myslím, že není úplně důležité to vědět. Jenom možná pro zájemce, abyste to věděli. Tak, Gibbsova energie je definována jako entalpie minus termodynamická teplota krát entropie. To je prostě definice, tak to je. Z nějakých docela dobrých důvodů. Tak, v jakém smyslu? Tady si všimněte, že vlastně využíváme při té definici Gibbsovy energie, využíváme jenom vlastnosti toho systému, který nás zajímá. Té naší zkumavky nebo té naší kádinky. Měříme entalpii její, měříme její termodynamickou teplotu a měříme její entropii. Všechno se týká jenom té naší kádinky. Tak, v jakém smyslu změna Gibbsovy energie nám vypovídá něco o vesmíru? Zkusil by to někdo vymyslet na základě toho, co jsme si řekli? Takže pokud se někam podělá ta entalpie nebo entropie, tak se podělá ven z té soustavy do vesmíru.
Ta premisa není správně, ale ten závěr správně je. Pozor, entropie musí vzrůstat. Jo? Pokud to není reverzibilní děj, který teda potom by zůstávala stejná, ale jinak entropie musí vzrůstat. Jo? Takže ta premisa, že entropie musí zůstávat stejná, správně není, ale to o tom předávání do toho okolí už správně je. Tak, co je změna entalpie? Jsme si řekli, že změna entalpie za předpokladu, že je teda konstantní tlak, se rovná tomu teplu, jo, které teda soustava přijala. Ale teď se nemusíme bavit o znamínkách. Takže tohle se rovná teplu, které soustava přijala. Takže zároveň se to rovná minus teplu, které ta soustava vydala do okolí. Je to tak? Jo? Takže aniž bychom se bavili o znamenkách, tak delta H se rovná teplu, které buď odešlo z té soustavy do okolí, anebo přišlo z okolí do soustavy. Jo? Tak. A my víme, že teplo podle téhleté definice má vztah s entropií. Ovšem, to je co za entropie tohle? Opravdu? Tak vrátím zpátky. Tohle je entropie systému, jo? Tohle je entropie systému, kterou prostě přímo měříme v té, nebudu zacházet, jo? Prostě nějak měříme v té naší kádince. Jo? To je v pořádku. Čili entropii kádinky už máme tady. To je v definici Gibbsovy energie. To je entropie naší kádinky. Tak. Zároveň při té reakci dojde k předání nějakého tepla na okolí, nebo k převzetí tepla. Takže co je tohle to za entropie? No, tak to někdo řekněte nahlas. Toho okolí, toho celého okolí, čili celého vesmíru, kromě té naší kádinky. Jo? Takže tady dáme okolí. Takže změna Gibbsovy energie se skládá ze dvou členů. Jeden nám říká o změně entropie v naší kádince a ten druhý, což je entalpie, nám říká o změně entropie v celém okolí té kádinky. Takže když dáme tyhle ty dvě entropie dohromady, tak změna Gibbsovy energie nám říká o tom, jak se změnila entropie celého vesmíru. I když jsme to měřili jenom v té kádince. Tak kdo si myslí, že to je fakt chytrý způsob, jak to udělat? Já si to teda myslím, jo. Mně to přijde hodně dobrý. Takže ještě jednou, změna Gibbsovy energie, to, co měří, je změna entropie celého vesmíru. Tím pádem změna Gibbsovy energie nám může říct, jestli reakce proběhne tímhle způsobem nebo tímhle způsobem, protože spontánní děje mohou probíhat pouze tak, aby se zvyšovala celková entropie vesmíru. Rozumíme si tady v tomhletom? Zvedněte ruku, jestli si rozumíme. Výborně. Tak. Ano? Entropie. Jo? Jo? Energie vesmíru zůstává pořád stejná. Ale zda se energie přesune z jedné soustavy na druhou, se dá zjistit podle toho, jestli se zvýší nebo jestli se nezvýší entropie. Pokud se nezvyšuje nebo dokonce snižuje, tak to spontánně neproběhne. To je možná taky docela důležité říct. Samozřejmě, že v našem okolí, v našich tělech probíhají děje, které snižují entropii toho daného systému. Jo? Takže ne všechno, co se děje ve vesmíru, musí nutně zvyšovat entropii všude. Jenom musí platit, že když vezmeme entropii toho systému a entropii okolí, tak celkově se musí zvednout. Jo? Takže například syntéza proteinů, syntéza nukleových kyselin, které probíhají v našich buňkách, jsou děje, které snižují entropii té buňky. Jo? Ale přitom se musí vydat teplo do okolí nebo nějakým jiným způsobem, se musí zvýšit entropie toho okolí o víc, než o kolik se snížila entropie v té dané buňce. Jo? A další důležitá věc, takovéhle děje, které snižují entropii, nejsou spontánní. Oni se nebudou dít spontánně. My musíme vykonat nějakou práci, aby se staly. Jo? Takže například chladnička, máme lednička,
snižuje entropii uvnitř, že jo, snižuje tam teplotu a tak dále. Ale aby tohle to fungovalo, tak zaprvé musíme předat víc tepla do toho okolí, než jsme sebrali z té chladničky. To je jedna věc. A druhá věc je, aby vůbec tohle to proběhlo, tak ještě musíme dodávat práci. Musíme tam dodávat práci, aby musíme to zapojit tu ledničku do elektřiny. Samotný to neproběhne. Naopak, když tu ledničku vypneme a otevřeme, tak všechno se začne zahřívat, ale to už proběhne spontánně. Tam už žádnou práci dávat nemusíme, protože ta celková entropie se zvyšuje. Jo? A i vevnitř se zvyšuje. Ano? Určitě. To, jak jsem říkal, ta Boltzmannová vlastně statistická termodynamika to popisuje přesně tak. Je to nějaká míra uspořádanosti, nebo respektive distribuce energie v tom systému. Jak moc uspořádaně nebo neuspořádaně je energie distribuována v tom daném systému? V tomhletom smyslu neuspořádanosti, ano. Taky, já nevím, jestli úplně bojujou, no. Prostě to je... To je strašně zajímavá oblast termodynamiky, která se jmenuje nelineární termodynamika, nerovnovážná termodynamika, která právě popisuje živé organismy a je tam spousta zajímavých věcí, prostě disipativní struktury, které sami vlastně snižují svoji vlastní entropii. Hrozně zajímavá oblast, ale teď se k tomu úplně nedostaneme. Ano, termodynamický zákon obecně říká, že vesmír zvyšuje svoji neuspořádanost, nebo respektive rozptyluje energii více a více rovnoměrně ve svých stavech. Něco v tomhle tom smyslu. Jo. Proč to tak je? Existují nějaké teorie, ale nebudeme úplně do tohohle zacházet. Tak, ano? Je místnost, kde je určitá teplota a dám na ní chladničku, otevřu dveře, a v konečném důsledku je teplota stoupne. Ne. Teď úplně nevím, jak si to mám představit. Mám jako zapnutou ledničku. No. Ano, mám zapnutou ledničku. No a dám do místnosti, kde je nějaká konstantní teplota. Ano. A vlastně, když ta lednička zvyšuje ten entropie, tak celkově ta entropie, která se uvolní, bude vyšší. To určitě, to bez pochyby. A teplota v té místnosti, která tím stoupne, To stoupne určitě. Takže že... když tam ledničku, tak stoupne teplota v té místnosti. To určitě, no. No ale, tak to funguje, ne? Jasně, no ale tak lednička chladí. No vevnitř chladí, ale všude kolem zahřívá, že jo? Ale takže zpala. Jo. Přesně tak, jo. Část toho tepla, který vychází z ledničky, je samozřejmě to teplo, který ona odebírá těm potravinám vevnitř. Ale ještě další část toho tepla přichází z té práce, kterou tam přidáme. Takže to teplo, které z ní vyjde, je větší než to teplo, který jsme ubrali. Jo? Já myslím, že to je zajímavý experiment, který by stálo za to vyzkoušet. Ale bude to tak, no. Tak. Rozumíte tomu, proč Gibbsova energie, i když vlastně se jmenuje energie, tak je doopravdy mírou změny entropie. To je docela důležitá věc. Zvedněte ruku, jestli tohle je důležité. Jo? Je to důležité, přesně tak. Tak. Ta Gibbsova energie, jak jsme si řekli, teda nám říká, nebo změna Gibbsovy energie nám říká, jakým směrem bude nějaká daná reakce probíhat. Tak pojďme se teďka podívat, jak to teda funguje v té chemii. Tak, máme reakci A plus B, C plus D. A můžeme si udělat graf Gibbsovy energie tohohle systému. Ještě chvilku dávejte pozor, už to nebude dlouho. Teďka ještě je další koncept, který mi přijde docela důležitý, tak ještě dávejte pozor. Jo. Uděláme si graf Gibbsovy energie a na ose X bude něco, čemu se říká, řekněme, postup té reakce. To znamená, tady na jedné straně budeme mít čisté A plus B a tady na druhé straně budeme mít čisté C plus D. A mezi tím budou ty různé jiné složení toho systému. To znamená, trošku méně A plus B a trošku víc C plus D a zase a tak bude postupně přibývat tomu C plus D. Rozumíte tomu, co ukazuje? Zvedněte ruku, jestli rozumíte tomu, co ukazuje osa X. Výtečně, jo? Takže je to postup nějak té reakce. Ta změna, nebo ta Gibbsova energie, průběh Gibbsovy energie bude vypadat nějak takhle.
samozřejmě to není přesný tvar, protože to je nějaká hypotetická reakce, ale takhle nějak bude probíhat změna Gibbsovy energie v tomhletom systému. Tak. Zvedněte ruku, jestli jste měli diferenciální počet nějaký na Gimplu. Někdo měl, někdo neměl. Dobře. Já teda budu definovat nějakou infinitesimální změnu Gibbsovy energie, kterou si označíme DG, taková miniaturní změna v daném bodě. A jenom řeknu pro ty, kteří neměli diferenciální počet, že je to vlastně směrnice té tečny. Jo, je to jo, já nevím, jak se to říká česky, no, prostě směrnice se tomu říká, ne? Směrnice té tečny, jo? Výborně. Jo? Takže tady je ta směrnice vlastně jakoby prudší, než je tady, jo? A ještě a tady je bude mít opačný znamínko ta směrnice. To je nějaká změna Gibbsovy energie v tomhletom bodě. Jo? Celková změna Gibbsovy energie, když si vezmeme G1 minus G2, tak to bychom označovali delta G. Čili delta G je změna mezi dvěma body, mezi dvěma nějak vzdálenými body. A to DG je změna jenom, řekněme, představte si, že to je mezi dvěma body, které jsou od sebe nekonečně malinko vzdálený. Jo? Takže je to delta G, ale ty dva body, mezi kterými to měříme, jsou nekonečně blízko u sebe. Takže je to vlastně, jakoby, představme si, že to je změna v tom daném bodě. Jo, tak. K čemu se chci dostat v tomhletom případě je, že jaká je hodnota, jaká je směrnice tady téhleté tečny úplně dole? Nula. Jo, takže v tomhletom případě DG se rovná nula. Jo, ta změna Gibbsovy energie tady, tam úplně dole se rovná nule. Tak, protože Gibbsova energie je míra změny entropie, tak v tomhletom bodě se entropie nemění. Co se bude dít s tou reakcí? Bude probíhat oběma směry stejně, řekněme. To znamená, že nedochází k žádným makroskopickým změnám koncentrace a tomu my říkáme chemická rovnováha. Čili ta reakce doběhne do rovnováhy a dále už se ten systém nemění. Máte pravdu, že on se sice na mikroskopické úrovni mění, ale když se na něho podíváme jako celek, tak on se přestane měnit. Proč se přestane měnit? To je jenom reformulace toho, že se nemění, ale já se ptám, co je ten důvod, proč se ten systém nemění? Přesně tak, protože ta entropie se nemění, jo? Se nezvyšuje to, co bychom potřebovali. To znamená, že v tomhletom případě ta reakce se zastaví. Ano, probíhá, ale makroskopicky se zastaví. Jo? Protože je to právě ta změna Gibbsovy energie, která pohání tu reakci. Jo? Ta reakce může uvolňovat teplo, nebo může přijímat teplo, nebo může konat práci, to je celkem jedno, ale to, co ji tlačí, aby šla jedním směrem nebo druhým směrem, je právě změna entropie, respektive změna Gibbsovy energie. Tak, tady ta změna Gibbsovy energie bude mít jaký znamínko? Tady v tomhletom bodě třeba. Bude větší než nula nebo menší než nula? Menší než nula. Tady to jsem matematicky úplně neukázal, ale v podstatě jsem neukázal, možná jsem mohl. Asi to stejně všichni znáte z Gimplu, že hodnota delta G, nebo respektive DG, která je menší než nula, tak ukazuje právě na ty spontánní procesy. To znamená, že DG nebo delta G, která je menší než nula, znamená, že entropie, že změna entropie je větší než nula. Jo? Nebudu zacházet do toho matematického odvození, prostě takhle to je. Takže funguje to jakoby opačně. Má to opačný znamínko než ta změna entropie. Jo, to je možná důležitý si uvědomit. Takže negativní delta G nebo DG znamená spontánní proces a pozitivní DG znamená nespontánní proces. Aby proběhl, tak mu musíme dodat energii. Takže v tomhletom bodě je DG negativní. Takže co ten systém v tomhletom bodě se bude snažit udělat? Zůstane tam, nebo se posune někam po té křivce?
Musíte víc na hlas. Posune se doprava. Tak, posune se směrem k, to, k té rovnováze. Prostě bude se pořád posunovat, dokud ta změna Gibbsovy energie, respektive entropie celého vesmíru, bude pozitivní. Takže ta DG bude negativní. Až se dostane do rovnováhy a tam už nemá důvod se kamkoliv posunovat. Tak, co se bude dít tady v tomhletom bodě? Jaká je tady změna jaký je tady znamínko té změny Gibbsovy energie? Nevidíte. Kladné. Kladné, jo? Takže je větší než nula. Tak co se bude dít tady? Co udělá ten systém? Přesně tak. Taky bude tendovat k té rovnováze. To znamená, že ta reakce tady bude probíhat opačným směrem. Ano? Určitě. Určitě platí. No, ten tvar té křivky, se samozřejmě bude lišit. Jo? Jako takhle já jsem to nakreslil, že tady je to 50 na 50. Ale samozřejmě pro různé reakce to bude různě. Jo? Takže pro některé to bude 10 miliard ku jedné. Jo? Pro druhý to bude 10 ku jedné nebo něco takového. Jo? Takže pro konkrétní reakce to místo, kde je rovnováha, se bude lišit. Ale ten celkový průběh bude stejný. Proč to ukazuju? To, co je důležitý, si říct, a už budu končit, že změna Gibbsovy energie se teda rovná nějaké změně entropie ve vesmíru, jak jsme si řekli. Ale ona, ta Gibbsova energie, má ještě druhý význam. A ten je velice významný, velice důležitý. A ten druhý význam Gibbsovy energie je, že to je maximální množství práce, který z toho systému můžeme vytáhnout. Jo? Takže ještě jednou, Gibbsova energie nám taky, nebo změna Gibbsovy energie nám říká to maximální množství práce, kterou můžeme z toho systému, který ten systém může vykonat. Takže, když já mám reakci, která začne někde tady a skončí v rovnováze, skončí tady, tak tahle ta změna Gibbsovy energie mi říká, kolik práce z tohohle můžu získat. Z toho, že začnu se systémem tady a nechám ho doběhnout do rovnováhy. Proč o tom mluvím? Protože to množství práce, které já můžu vytáhnout z toho systému, hrozně záleží na tom, kde začnu. Když začnu tady, tak to delta G je tolik. Když začnu tady, tak to delta G už je poloviční, který z toho můžu dostat. Když začnu tady, tak už je jenom desetinový. Tak a to bude poslední důležitý bod dnešní přednášky. Ta míra práce, kterou můžu vytáhnout ze systému, záleží na složení toho systému. Nezáleží na té reakci, ale záleží na tom, jaký je poměr těch reaktantů k produktům. Tak, ten důvod, proč o tom mluvím, je, že máme spoustu reakcí v biochemii, které v uvozovkách se říká, že uvolňují energii, nebo že předávají energii a můžeme je využít na něco jiného. A klasickým takovým příkladem je hydrolýza ATP. Zvedněte ruku, jestli jste slyšeli o ATP. Dobrý. Tak, hydrolýza ATP, toho terminálního fosfátu, se říká, že tam je nějaký makroergní fosfát, který teda pohání. Já o tom ještě budu mluvit potom v té další přednášce ještě jednou. Jo. Ale v podstatě se říká, že to ATP má nějakou zvláštní schopnost, jako že v sobě nějak nese nějak hodně energie a ta se může využít. Jo. To, co já tímhle chci ukázat, že to, kolik té práce my můžeme vytáhnout z hydrolýzy ATP, záleží na tom, kolik je tam ATP, kolik je tam vody, kolik je tam ADP a kolik je tam fosfátu. Takže v různých poměrech ATP ku ADP a fosfátu a vody a tak dál, z toho můžeme vytáhnout různý množství práce. Takže ta práce není v tom ATP, ta práce je v tom poměru.
A ještě o tom budu mluvit, až se budeme bavit o mitochondriích, což je příští týden, myslím. Tak. Vím, že to bylo spousta docela abstraktních věcí. Já se v těch dalších přednáškách budu snažit se k tomu nějakým způsobem vrátit, aspoň trochu, a říct vám, aha, tady se bavíme o delta G, tady se bavíme o entropii. To, co bych chtěl, abyste si zapamatovali. První termodynamický zákon, zákon zachování energie. Energie se neprodukuje, i když to tak někdo říká. Neprodukuje se, jenom se předává. Druhý termodynamický zákon říká, že entropie izolovaného systému, tím pádem pravděpodobně i celého vesmíru, se musí zvyšovat, nebo v ideálním případě musí zůstávat pořád stejná. Nemůže v žádném případě klesat. Jo? Nemůže klesat. Poslední důležitá věc, Gibbsova energie, i když se jí říká energie, tak taky je mírou entropie celého vesmíru, respektive její změna je mírou změny entropie celého vesmíru a taky nám říká, kolik práce můžeme vytáhnout z toho daného systému, z toho daného chemického systému. Je to hodně letem světem, jinde by na to měli celý semestr, ale bohužel tady je na to jenom jedna přednáška. Tak, dotaz. Ano, když budu manipulovat, a zase možná se k tomu ještě dostaneme, když budu manipulovat právě s těmi poměry, třeba tím, že budu odebírat ty produkty dál, tak můžu vlastně si z toho získat více práce, než když bych to takhle nechal doběhnout do rovnováhy, protože to do té rovnováhy nikdy nedoběhne. Takže ano. Další dotazy? Ano? No záleží, kde byl ten počátek, ale ano, ano. Pokud jsme začali kdekoliv jinde tady na té křivce a sjeli jsme dolů, tak jsme zvýšili, tím, že jsme sjeli dolů, tak jsme zvýšili entropii ve smíru o x. Ano. Jo, proto vlastně, čili ta delta G, když to tam dojede, bude vždycky negativní. Jo? Ale ta DG v tom daném bodě už je nula, protože tam už se prostě nic neděje. Tam už nemá ten systém potřebu jít ani jedním směrem, ani druhým směrem. Tak, další dotazy. Já už jsem tady někomu doporučoval, myslím si, že jsem to dával i na výuku, ale možná jenom zahraničním studentům. Vynikající knížka fyzikálního chemika Petra Atkinse, jmenuje se to The Laws of Thermodynamics. Je to anglicky, bohužel česky to nevyšlo. Má to asi 50 miniaturních stránek. Je to absolutně dokonale čtivě udělaný úvod do termodynamiky. Pro ty z vás, kteří už si teďka říkají, no to je šílený, to nikdy v životě nepochopím, tak se na to asi kašlete. Ale pro ty z vás, co vás to zajímá, a chtěli byste se dozvědět třeba o tom, jestli existuje negativní teplota. Já jsem nemluvil o spoustě věcí, například, že absolutní nula, jak je definovaná absolutní nula, proč se k ní nemůžeme dostat a tak dál. Tak o tom jsem mluvil, o tom se tady dočtete. O tom, jestli existují negativní teploty, jestli může existovat minus 300 Kelvina, se tam taky dočtete a zjistíte, že může a že dokonce kolem nás se to stává. A tak dál. Velmi dobrá knížka, kratoučka, doporučuji, jestli máte zájem o termodynamiku. Pokud nemáte zájem o termodynamiku, tak bude stačit to, co jsme si dneska řekli. Nikdo po vás nebude chtít žádný odvozování rovnic, nic takového. Já opravdu jenom chci, abyste si zapamatovali ty základní koncepty, které jsem hlavně teďka zhrnul na konci. Jo? Ale tedy jsem řekl, nikdo nebude chtít odvozování rovnic, tak některé ty rovnice, které jsem tady psal, po vás chtít budeme. Jo, například ta rovnice pro první termodynamický zákon a tak dál. Jo, takže, jo, ale nemusíte je odvozovat. Určitě v knihovně není, ale určitě vám ji objednají v Luxoru nebo někde v knihkupectví, který jako to. Peter Atkins, ale já to hodím na výuku. Jo.